Přeju vám krásný nedělní ráno. Tady teda moc krásný není. Pořád tady poletuje sníh a je tady 11 stupňů pod nulou. 6 hodin bylo minus 15. Že jako zima zase prostě veliká. A Jarvika odeří kočičáka, protože včera naši řekli, že ji zavřou, aby prostě si nemusela někde v téhle zimě hledat přístřešek na spaní, když má krásný byt. Jenže tam ji bohužel leze ten vypalichaný černý kocour, který se pak rozvaluje u ní v pelechu. A jinak kočka s tímhletím nemá problémy, jo. Ona vlastně i v těch největších mrazech se někde schoulí a když mrzne opravdu hodně, tak si dává patky ještě přes čumák, aby ji neomrznul. Takže ona jako přežije, ale proč by si někde měla hledat nějaký spaní, když tady má takovýhle dům. No, už tam čumí. No a vždycky skáče sem a tam. Co pak ty to tady máš za brka? Někde určitě schrastila nějakého ptáka. Zase tady má nějaký... Jo, tady má ten svůj kutloch takhle. Ona si to vždycky zatáhne. To má vždycky jenom přes tu boudu, ale... Že pak zima, tak ona si to stáhne dolů sama. No, kouká, nějakého ptáka si chytla. Víš? Tak pojď. To pěkně nafoukaný. Kočka si vždycky hledá ideální trasu. Běž, když je tady mokro, tak to všelijak obchází, aby se nezmáchala. Pěkně cupitá. No tady je totiž krmítko. Mám pocit, jestli to kočka nepoužívá jako svoji pastičku. Že tady čeká na ptáky. Jinak nevím, jestli sledujete televizní noviny. Včera jsem koukal na Primě na krimi zprávy a co se týče Jakuba Linhy, tak to nebyl jeho první případ údajně s týráním psa. Dokonce jeho babička prohlásila, že ho tam nechce vidět, že má sama dva psy a včera reportéři zvonili na maminku, tak maminka vylezla z okna a říkala jim, že synáčka napadli nějaký tři muži a že byl údajně v nemocnici, což já jsem měl zase potvrzený, že to byl prostě jenom klep, ale i kdyby nebyl, tak mu to samozřejmě jenom patří. Myslím si, že na něj má spadeno hodně a hodně tisíc lidí, takže podle mě ten by se měl odstěhovat tak buď na Mars nebo do severního Grónska. A nevím, no, jako maminka moc dílná nebyla. Synáčka prej samozřejmě zapřela, že je doma, jak jinak. Kočí už nebudeš? Jsem to dneska nechala teda. No to nevadí, to naši ti to ohřejou, až přijdou zas. Tak pojď, koči, pojdem. Pojdem okolo. Zkus se protáhneš. Tak, i přes nepřízeň počasí mě můj věrný druh doprovází. Koči, pojď, co tam máš? Tady jsou nějaký stopy. Pocit, jestli kočka tady nevidí někde zašitýho kocoura. A jelikož se dneska jedná o další jubilejní, konkrétně 400. video v řadě, tak já vám dneska prozradím, čím jsem vlastně vyučený. Což asi pro mnohý z vás bude docela
docela šokující vzhledem k tomu, že jsem pracoval mnoho a mnoho let jako seřizovač strojů a potom jsem vlastně dělal svářeče. No, když jsme se na základní škole s kamarádem, co jsme seděli spolu v lavici, rozhodovali, na co bychom tak asi šli, ta kamarád povídá, hele, co kdyby jsme šli tadyhle na ty cukráře? Tam by mohlo být dost holek, tyjo. Sladký. Nakonec, slovo dalo slovo. Skutečně jsme se přihlásili. Koči, to je hluboký, viď? Jak se tam bořila. Pojď. Pojď. Hele. Věrný tvor. Nakonec jsme se tam přihlásili na přijímací zkoušky do Trutnova. Oba dva jsme bez větších problémů ty přijímačky udělali. A šli jsme teda na cukráře, si představte. Potom samozřejmě, proč jsem šel dělat seřizovače do fabriky, bylo úplně jednoduchý, protože ta fabrika byla 100 metrů od baráku tadyhle, kde jsem bydlel, a takže samozřejmě do práce kousíček, jo. Takže jsem cukrařině řekl ne a šel jsem dělat seřizovače, ale samozřejmě jsem pekl doma, ať pro domácí potřebu, nebo když potřeboval někdo upít z dorta. Hoďonem, ty couro. Takže jsem normálně fungoval. Jo. A co se týče toho, kolik teda nakonec bylo děvčat ve třídě, tak si představte, že jsme byli 4 kluci a 29 děvčat. Takže co vám budu vypravovat, byl to učiněnej ráj na zemi, ta naše třída. Potom vlastně na praxi, když ty holky nosily ty takový ty bílý, že jo, jakoby sukinky, jo, to měli takovej ten dres. Tak jako bylo na co koukat, no. Mrzne mě ruka teda, ale hodně, ty, hodně moc. Je to znát, že zase je veliká zima. Koči, mrznou ti ruce? No, jenom mě ukáž, viď. Hele, krouti a hau, že ne? Tak je to dobrý. Mně jo. Další důležitá věc. Roztáčí se nám zase kola letošního mistrovství světa silničních motocyklů. Včera se jela kvalifikace, kde Kuba Kornfeil skončil 11. Karel Abraham tuším 17. nebo 18. Já jsem to příliš nesledoval, protože jsem seděl v restauraci u Birelu. Ale dneska v 11 hodin na Nova Sport jedničce je vlastně záznam z kvalifikace a potom ve 13.50 začínají moto trojky. Takže, jak vidíte, my tady máme tolik sněhu a v Kataru tam už lítají na mašinách. No, je to zase jiný kus světa.
a už tamhle vyhlížím parovod, protože už mám se zmrzlou ruku. Co je s tou kočkou? No, já tě slyším, nemusíš mě ukat. To je důležité, jak splachovadlo zas. Takže jsem opravdu zvědavej, kdo v letošní sezóně bude okupovat přední příčky. Co řveš? Jsi mrznou nohy, jak bych domů, ty. Někdo říkal Rossi, ale myslím si, že to bude hodně těžký letos. Konkurence obrovská. Ať to jsou Ducatky, ať je to Vinales na Yamaze, Rossi, Marquez, obrovská konkurence. No, kočka už začíná řvát a já běžím si nahřát ruku. Ještě si říkám, musím dát bacha, abych tomu neseknul. Já jsem se tam leválel pod stromem. Jsem měl kliku, že jsem nezajel hubou ještě do potoka. No jo. Jak jsem říkal, no, ta moje stabilita stojí prostě za prd, jak má člověk místo levý ruky jenom závaží, který neovládá, tak je to takový nalévačku, no. No a jinak co se týče mýho zdraví a nějaký chřipky, nebo co to na mě útočilo, nebo útočí. No, nevím. Bolela mě hrozně hlava předevčírem. Jo. Včera už to bylo lepší. Dneska je to možná o chloupek lepší nebo stejný. Ale jako prdím na to. Sice nepořádám žádný túry radši v nějakých tady těch mrazech, spíš se snažím držet doma a také zajdu třeba na ty dva birely do restaurace pokecat s chlapama. Dneska tam asi půjdu, protože GPčka se tam budou sledovat, jako včera se koukalo na kvalifikaci, tak si myslím, že i dneska se bude sledovat závod, takže bych tam možná šel. Včera taky chlapi upřenej zrak na obrazovku a tam zrovna, já nevím, kdo to byl, jestli Zarko, tam jel do zatáčky a seděl takřka na zemi a já jsem jenom vtipně poznamenal, ty jo, to je jak já tadyhle utrutnova. No, a jako, když to člověk vidí, tak je mu z toho trošku away, ale musím se přiznat, že v tom roce 2009, když dávali GPčka, já jsem byl po tom úrazu, tak jsem se ani nemohl dívat, jo, protože to zrovna začínala sezóna. To byl někde, myslím si, duben, takže to zrovna vypuklo, tak venku sluníčko, nemohl jsem to ani vidět, hele. GPčka, jestli jsem zapnul až tak dva roky po nehodě. Jo, prostě, když něco žerete úplně na maximum a je to váš hlavní koníček, tak prostě s tím máte problém, no. Nevím, jak třeba ostatní lidi, nevím, k čemu bych to přirovnal, jako když třeba někdo bude jezdit na koni, ten kůň ho schodí, on ochrne, tak samozřejmě asi nezanevře na to zvíře. A znám i takovýho člověka, který na něj nezanevřel. Ale nevím, no, jestli se pak bude moc dívat na nějaký jakože závody a tak, těžko říct. Minimálně si myslím, že bude mít prostě obrovskou chuť
zase na toho koně vylíst, no. Stejně tak, jako jí mám já. A říkám, no, 9 let čekám na zázrak. Uvidíme, co bude dál. Každopádně si myslím, že s mojí rukou už se to asi moc nenadělá. Takže uvidíme. Uvidíme, až trošku vylezu z těch, vlastně z toho problému, až budu mi poplacený to, co platím a budu prostě čistý, tak pak samozřejmě budu moct zase něco zvažovat. Už jsme se kolikrát bavili s magistrem o tom, kolikrát mě říkal, hele, jestli máš zájem o ty motorky, tak kontaktuj nějakou protetiku nebo něco ohledně, kdyby prostě chtěl s tebou někdo spolupracovat na tom, jakým způsobem bys mohl držet vlastně řídítko pomocí nějaký pomůcky. No, jenže zase nad tím je hodně potřeba přemýšlet, protože ta ruka na tom heftu nemůže být natvrdo, protože při pádu si prostě urvete ruku, že jo? To je blbost. Jo. To už dokonce kamarád, co podniká v Americe a strašně šikovný člověk, dělá kuchyně a dělá se železem, opravdu psí kusy, fakt machr, prostě věci, které tady nejsou ani vidět, tak taky říkal, přeházet to na druhou stranu, jo, prostě spojku a všecko by šlo. Jo, ale zase člověka brzdí to, říká si, tyjo, mám to zapotřebí, jako riskovat případně nějaký pád. Co když se mi stane ještě to druhý, nebo s druhou rukou to samý. Jo, takže opravdu. Ale říkám, i přes tohle všechno, mě se to prostě strašně drží. Jo, ty motorky prostě, já se toho nemůžu zbavit a člověk o tom pořád sní, no. Zřejmě už asi v životě neovládnu motorku, která vlastně na jedničku jela takřka 170 km v hodině. To byla ta zelená Kawasaki, tam zasahoval omezovač při 167. Jo, na 6 ušla 312. Samozřejmě tachometr neukázal, ten ukazoval maximálně 299, jo. Tak to mají ty výrobci prostě nastavený. A když pak člověk dopočítal vlastně otáčky, tak to těch 312 bylo. No. Uvidíme, jak to všecko bude. Těžko říct, jako v současné době. Co bude, nebude. Uvidíme časem. To bude dneška všechno. Díky za sledování 400. videa. Doufám, že budete koukat i nadále. A mějte se moc krásně. Čau.